Hezké dopoledne, je 6 minut po 9. hodině, se mnou ve studiu dokumentaristka Markéta Eckert-Válková a horolezec Marek Holeček. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Dobré ráno. Markéta pro Českou televizi natočila mnoho dokumentů, asi znáte dokusoup 4 v tom. Vzpomenete si na Provedu nebo na Pohyby tance, Dětství, důvod k dospělosti a tak dále. Marek Holeček je horolezec, který se může pochlubit unikátními prvovýstupy, stejně jako dvojicí nejvyšších horolezeckých ocenění Piolet d'Or, Zlatý cepín. No a oba dva mají za sebou film Mára jde do nebe. Já bych se vrátila k začátku, Markéto, ty jsi mi volala, je to tak 2,5-3 roky zpátky, a říkala jsi mi, prosím tě, co to je za lidi? A teď to byla úplně tvoje první návštěva, tvůj první vstup do horolezeckého světa, když jsi dostala tuhle nabídku. Ano, Lucko, ty jsi byla jediný člověk, kterýho jsem znala, který měl něco společného s horolezectvím, takže logicky jsem volala tobě, abys mi dala první rámec toho se zorientovat v tom světě a vůbec si jako zvážit tu nabídku, jestli do toho mám jít nebo ne. No ale jak ti ten svět připadal na začátek? Co jsi myslela? No, já musím říct, že člověk vlastně asi na začátku mnoha věcí, které nezná, se dopouští hrozně zjednodušujících klišé, což mě vlastně hrozně mrzí. Snažím se tomu čelit, ale stejně i já jsem to v sobě měla, že jsou to ty magoři a tím to končí. A musím říct, že tenhle názor ve veřejnosti asi platně pořád trvá. No. A změnila se něco? Mnoha natočených, s desítkami natočených hodin. Ta první věta by asi mohla zůstat, jsou to magoři, ale zatím následuje ale. A zatím je spousta nádherných zážitků a vlastně i nějaký pochopení hluboký. Říká dokumentaristka Markéta Válková. Máro, o tobě se za poslední roky je hodně slyšet, hodně se o tobě natáčí. Co to je? Je to uznání, poznání, zdržování? Já vlastně ještě trošku navážu, vlastně ono to odpovím na to, ale Markétu vlastně já jsem dostal do vínku od České televize a do vínku tak, že já jsem si ani nepřál, aby byl vlastně nějaký filmový dokument jako ten sportovní, který už jsem dělal, to znamená na tom základě, co já vlastně vytvářím nějaký ten obraz, který posílám do toho prostoru. Takže když jsem se s Markétou poprvé setkal, tak opravdu jsme na sebe koukali jak z jara. Já jsem koukal na intelektuála, který vlastně je dokumentarista, takový z té klasický dokumentaristický školy a já teda prostě, který mám přednést jako ten svůj vlastně pohled na ten svět a jak jsme vzájemně si očichávali. A to očichávání nám chvilku trvalo a myslím si, že ať se to odrazí ve dokumentu jak chce, tak vlastně aspoň z mý strany, no, nemůžu říkat na Markétu, ale vzniklo u mě nějaký jako pocit přátelství. Dobře, to zní jako idyla, ale řekněte mi, ze kterých svých vlastností jste navzájem šíleli? Přece jenom je to soužití 2,5 roku. Tak Markétě mám dát přednost, co? Asi ano, je to dáma. A já už to mám vymyšlený. Já taky. Tak povídej. No, Marek musí mít vždycky poslední slovo. Prostě. To je jako pekelnost. Málo kdy se podvolí přirozeně něčemu, kde by měl dát člověku šanci a důvěru, ale má pocit, že to musí pořád všechno kontrolovat prostě. No. A tak a tohle je úplně stejný u Markéty, jo. A ještě tam je k tomu umanutost, jo. Takže to no, se vlastně taky ty jsi taky umanutý, je to zvláštní, že tady sedíte a nezabili jste se za ty 3 roky. On je to zájemný, jako já si myslím, že tam je vzájemný respekt, jako já zase respektuju to, co vlastně Markéta dělá a já jsem ji vlastně do té práce ani nezasahoval, ani v jednom momentě jsem vlastně proti ní nešel, protože buď tomu člověku věřím a já tu důvěru většinou v těch lidi, když už mám okolo sebe, pustím je někam blíž, to znamená, ať je to v horách, nebo v životě, tak to dělám na nějakém základě jako rozmyslu, že je tam chci, jinak prostě nedostanou šanci. Jako, a to neznamená, že jsem nějaký, ale prostě proč? Mně stačí ty lidi, kteří prostě se chci s nima obklopit, tak se s nima obklopuju. Mm-hmm. V dokumentu mluví spousta lidí, kteří jsou s Márou spojeni, to znamená, to jsou lidé, které si Mára k sobě pustí. Je někdo, koho jste tam nedali? Protože si to třeba vyloženě nepřál, i když byl natočen, anebo prostě jste usoudili, že ne, že to nemá tu výpovědní hodnotu? Pár lidí takových je, ale myslím si, že to nebylo nic zásadního a nepředcházelo tomu nějaký jako extra moje bolestní rozhodnutí. Spíš to bylo takový prakticko,
takový odhad logický, jestli se tam hodí nebo ne. Jestli nám něco nového přinesou nebo ne. Bavíme se o dokumentu, který už bude mít brzo premiéru. Nevím, kdy vlastně, kdy jdete do kina? 19.5. ve čtvrtek. Takže už se to blíží. Vzpomenu si ještě na to, jak jsme spolu mluvili ne poprvé, ale asi po druhé nebo po třetí. A ty jsi mi, Markéto, říkala, já bych potřebovala toho člověka nějak oloupat. Prostě potřebuji zjistit, kdo je pod tou maskou. Tak jaké, já jsem teda rovnou řekla, že ti nepomůžu, ale jaké páky si použila, aby si zjistila, co z toho je ta persona, kterou Marek vlastně dává lidem, protože ji možná svým způsobem chtějí. A kde je on? No, snažila jsem se to dělat pomocí setkání, pomocí situací, které jsem nějak tak jako se snažila mu dopřávat nebo manipulovat mírně. Ale protože jsou to autentický lidi z Markova okolí, tak vždycky to bylo velmi přirozený. A pomocí té přirozenosti se ukazovalo, jak Marek přemýšlí a jak to má vlastně jako i s citama, emocema v nějaký jako jiný situaci, než jenom když veřejně vystupuje. A to mě hrozně bavilo a lákalo na tom. Ale mezi náma já jsem zjistila, že když se Marek voloupe, tak je tam pořád zase jenom Marek. Jo? Že je to vlastně hrozně autentický člověk, který, ač to vypadá chaoticky a někdy jako šíleně, tak vlastně drží dost konzistentně pohromadě. Že tam není žádná jako změna střih, že vlastně ten celý chaos je pořád jenom on. Prostě pod peckou je pecka. No počkej, a Markéta použila, Máro, slovo chaos. Aha. Vnímáš se jako arcikníže chaosu? Já si myslím, že to je takové jako pro mě i to okolí jako je prostě v nějakém pořád jako běhu. Jo. Naopak, jako mně se zdá, že ta strukturovanost, která samozřejmě taky asi někdo na ní bude apelovat, je důležitá, aby jsme některé věci dotáhli do cíla, ale tak já ty věci taky dotáhu do cíla, ale mně se zdá, že ten život jako plyne, že je pořád v pohybu. Jo, takže je. Ono to, jako se sakramensky to jinak ani nazvat nelze, že krásně je to řečeno. Jo, pantarej, jako, jo, takže vlastně jako pořád si něco děje a ten pohyb je něco, co já se snažím nějak nenásilně využít a ne ho znásilnit. Ale to je samozřejmě otázka přístupu a pohledu člověka na tuhle naši planetu a každý má právo si ho pojmout po svém. No, takže asi tak. Čím se trápíš? Hele, tam je pořád jako nějakou svoji neúspěšností, nekonečnou. Moment, jo? Tady sedí muž, který má dva zlaté cepíny, ale spoustu plánů a ty si fakt připadáš neúspěšný? Ale to je daný tím, že jako to, co vlastně bylo, to je už dávno, to je čas, který pokrývá prach, že jo? Ten je, na to se ať se podívá buď někdo jiný, anebo třeba budu mít někdy čas na to podívat sám, ale ten je vlastně vyřešený. Jo? Takže to, co se otevírá, to je vlastně to nejdůležitější pro mě, je ten pohled, ty následující kroky, které můžu nějakým způsobem ovlivnit a všechny vlastně ty kroky, které vlastně mám před sebou, které beru, takže mám vlastně nějaký pocit z toho momentální třeba neúspěšnosti nebo nedotaženosti, no tak to je to, že si dávám nějaký cíle, že jo. A cíle to je vždycky nějaký boj a čím jsou ty cíle samozřejmě složitější, no tak těch kroků je tam x a chvilku vyhráváte, chvilku prohráváte a pak postupně vlastně třeba to kolektujete a uděláte nějaký výsledek, jo. A nebo pardon, se nedostaví. Že ti vstupuju do řeči a to ocenění, aby si nepřipadal neúspěšný, to očekáváš od druhých nebo od sebe. Kdo ti to musí dát, aby se to uklidnilo? Tak já začnu tím sobeckým, jo. Protože to je asi nejbližší a bude to mít tu největší relevanci. To znamená, že samozřejmě tu zpětnou vazbu si musím poslat tam sám, ale obecně já si myslím, že a teďka každý to zase může mít jako trošku jinak posazený, ale když dosáhnu nějakého svého úspěchu, který jsem se snažil a překračoval jsem nějaký prostě ty protivenství, které mě čekaly na té cestě, tak tam vlastně ten zajímavý moment, to jsou jednotlivý úspěchy. A ten samotný úspěch jako uzavření těch dveří, jo, které předtím byly otevřené a pomalinku se otevírali a vkráčeli do nějakého prostoru, tak když uzavřete ty dveře, no tak ta radost je opravdu jenom taková jako lusknutí prstama. No, takže to uznání. A je tam zase nový, jasně. Jako nový prostor. Takže uznání, ano, mám něco za sebou, v tuhle tu chvíli je to zavřeno, hurá, nakoukejme se dopředu. Že? Tak jako těch nádechů máme limitní počet, že? V tomhle tom životě a nevíme, kdy vlastně bude poslední a to prostě podle toho vlastně jedu. No prostě, co se dá z toho života
vymačkat jako snažimačka. Ty jsi chtěl říct vytřískat, ale přišlo ti to hloupé ve veřejnoprávním médiu. Nejsilnější momenty filmu, když jste to znovu viděli, nebo prostě pro vás osobně. Já vám pak řeknu svůj, Markéto, ty. No, můj pohled asi není úplně jako divácký, není toho schopen. Já tam mám vždycky nějaký svůj osobní prožitek nebo něco, co bylo zatím, co třeba ani v tom filmu není, a přesto bych to nazval jako nejsilnější moment filmu, ačkoliv to tam moment, není. A když teda byl nejsilnější moment filmu, tak proč to tam není? Ne, no, protože to třeba se odehrálo mimo kameru. Byla to nějaká produkční příprava té chvíle, která byla divoká naprosto, ale a pro mě, a mě se zapsala jako pak nejsilnější vlastně událost toho filmu. No, dobře, nevím, já vám řeknu, co je pro mě nejsilnější moment filmu. Já Márovi úspěchy znám a lezení taky, ale od let 2021 na expedici, když vlastně Mára prochází na ruzínském letišti turniketem a Kája, jeho partnerka, zůstane sama a objímá Vicky. Mára už je dávno pryč a v nějakou chvíli ta malá Vicky se sebere, rozběhne se ti proti kameře a dá na ní ruku. Jakože dost, jakože už to vlastně všechno stačilo. Tak to byl teda moment, který se mnou pohnul. Máro, s tebou to nic nedělá. A je úplně jiné vnímání. Samozřejmě citu k dospělákovi, kterýho si najdete a protnete si s ním život. A je úplně jiný cit vnímání vlastně s dětskem. To nastává na základě toho, že prostě přijde na svět. Já říkám, že se rodí, vlastně ta láska se rodí z bolesti. Jo. Já se ale na tohle neptám. Já se ptám, co to s tebou udělalo, když jsi viděl tuhle reakci ve filmu. Ale já to vlastně znám v momentě, kdy já ještě to odcházím a ne v tom filmu. Tam už to nám nějak nepůsobí. To je takový memento mori jako toho času. Jo. Mm-hmm. Ale moment, já si vzpomínám spíš na ten moment, kdy je to ještě pro mě reálný. To znamená, se loučím s dětskem, musím mu vysvětlit Viktorce, že prostě odjíždím, že tatínka to prostě baví a že prostě tatínek, když to nebude mít, tak jako bude hodně, hodně protivnej. A ona to nějakým způsobem samozřejmě akceptuje a na druhou stranu to bere jako zradu. Zradu, proč ji jako opouštím, když vlastně mě vedle sebe potřebuje. Potřebuje zatím jakožto nějaký pilíř, který ji podpírá, než samozřejmě vykročí do toho života sama. A to je vlastně samozřejmě bolestný okamžik i můj. A ten, ale si musím prostě říct, proč vlastně to dělám, že ty kroky, to není tak, že opouštím rodinu, já se zase budu snažit v nějakém momentě to nahradit, ale je to prostě ten okamžik opuštění, třeba já nevím, ještě ráno v posteli, když zaleze ke mně, tak to je prostě samozřejmě silný okamžik, kdy to tíží to srdce. Markéto, ty máš 4 děti. Holčičky. Ano. Jsi nadechla. No, já jsem chtěla jenom dodat, že vlastně mám takový zvláštní pocit z Marka a z celé jeho rodiny. Oni drží fakt krásně spolu pohromadě, ale zároveň při tom vnějším pohledu to vypadá, že všechny tyhle ty city jako schazujou neustále. Jako kdyby to měli nějak jinak než jiný smrtelníci. Vzbuzují ten dojem. A potom přijdou tyhle ty podstatné chvíle, kdy už není prostor moc na to nějak jako dělat machra. A já zjistím, jak je to hrozně křehký. Jak to tam všechno je hrozně bolestně opravdově. Což mně přijde logický, mám ty 4 děti. Ale u něj mě to vždycky znova zafascinovalo, protože je v tom určitý rozpor mezi tím, jak to na mě působí, jak to někdy tak podávají. A jak potom ty chvíle fakt prožijou. Máro, dali ti hory všechno, co jsi chtěl? Já takhle na tím přemýšlím. Já tam jezdím, protože pořád vím, že tam mám něco, co můžu ještě vidět novýho. To znamená, že nejenom jakoby na těch krásách a rozmanitosti těch hor, které jsou prostě protínají celý tu asijský kontinent, ten náš kontinent a samozřejmě severní, Jižní Ameriku, Antarktidu. Ty hory jsou prostě, každý má svůj specifičnost, jsou tam i obyvatelé, samozřejmě na té Antarktidě jsou třeba obyvatelé jenom ta fauna a flora. Ale dobrá, a pak samozřejmě ještě to lezení samo o sobě, to není jenom o tom vylíst někam na kopec, ale je to o těch lidech, s kterými spojím nějakou cestu. A já bych řekl, že je to neoddělitelný, je to prostě koktejl, takže já pořád jsem nenaplněn. To znamená, že já tam pořád vidím něco nového, co se vlastně dá
poodkryvat jak pro tu moji obsesi horolezeckou, tak i pro to, co vlastně můžu v těch očích jako ještě vidět novýho. Takže mě v hory pořád ještě a vůbec opravdu to prostředí, ta krása, to, co vlastně tady, jestli to udělal Bůh za šest dní, anebo jestli to nějaká matka příroda, něco nad náma, něco vyššího, nějaká vyšší moc, no tak to udělali fakt dobře. A já jsem ještě, ať jsem objezdil ten svět křížem krážem více jak přes 40 expedic a různě jsem si ještě pak projížděl ten svět, tak já prostě vím, že on je krásný, barevný a pro mě ještě zdaleka neošahaný. Já bych chtěla, aby si mi tu krásu hor nějak popsal. Já bych chtěla vidět, jak ty ji vidíš. Samozřejmě pak, že si nevybereš prvou výstupem, nevěnuješ se něčemu úplně jinému, ale prostě, jestli ještě vidíš, na co se díváš, když tam seš? To mi připomíná, jak se zeptali plachty, jako co je totem, že jo? To je z ničeho nic a nahoře takový nahoře. Něco. No. Ale hory vlastně, každý vlastně i ten pohled, každý to údolí má svoji nezapomenutelnou krásu. A já, když si vybírám ty kopečky, na kterých chci jet, tak musí mít pro mě tu sošnost. To znamená tu dramatičnost v tom tvaru. Jo? A je pravda, že z každého údolí ty kopce vypadají jinak. A kdybych měl přesně opsat ten okamžik, proč zrovna ten kopec, no tak já můžu nabídnout svoje oči, jo, a ty moje oči budou takový, že prostě mě to na první dobrou prostě osloví a líbí se mi to. A ten koktejl, který se už pak odehrává další, to už je proces toho, že najednou mám jako touhu třeba se tam na ten kopec vlíst a hledám třeba způsoby, jestli tam ještě je i ten prostor pro mě, jestli už mi ho náhodou moji předchůdci nevybrali, nebo respektive, jestli tam už ty cesty vlastně nejsou vylezený. A většinou ale dostávám tu kladnou odpověď, ne, hele, je tam ještě pro tebe pořád prostor. Tak pojď na to. Markéto, jak se ti líbily výlety do hor? Říkala jsi, že jsi v horolezeckém světě byla nováčkem, ale někam jsi se podívala, když jsi točila Omárovi. Moc. Moc. A co dál? Já právě čekám, jestli prostě tě ta krása oslovila ještě nějakým osobnějším způsobem, který je popsatelný v rozhlasu. Tak jako je třeba říct, že jsem tam vždycky jela pracovat, takže jsem se soustředila i na jiné věci. To, že jsou to krásné hory, jsem vnímala nějak podvědomně a spíš je to takovej jako pro mě dar, který si budu už celoživotně teď zpracovávat, že by se zrovna prostor na to zamýšlet se, proč se mi líbí v horách, když tam jsem s Márou dařil, to úplně ne. Ale Marek, myslím, že ovlivnil tady celou moji rodinu a celý náš život takovým způsobem, že nejenom hory, ale celkově jako i přístup k životu do určitý míry je inspirativní velice, takže... To a teď hovoříš, ale jako diplomat. Buďte laskavá, popiš přístup k životu. Protože... No Marek opravdu ze spousty věcí nedělá vědu. To je hrozně příjemný. Někdy se člověk zaciklí, v dnešním světě žijem tak multitasking jako výzvy, ale Marek se prostě posadí v té přítomnosti a tam je schopen jenom s ní pracovat. A to je někdy velmi úlevný. To prostě jsme začali praktikovat. Jinými slovy, celá tvoje rodina se naučila na nějaké věci v pravou chvíli vykašlat. Je to tak, no. Já mám takovou prosbu. Prosím, oba dva, doplňte větu. Čím jsem starší? Pár teček. Tak Markovětko. No, tak nemusím mít vždycky přednost, Máro. Dobře, tak já to klidně řeknu. Tak čím jsem starší? Čím jsem starší, tak vlastně si uvědomu, že přede mnou se otevírá už ten čas doběhu do rakvičky, takže co ještě stihnu udělat, jo? Co stihnu ještě vlastně vykonat a to je jenom samozřejmě pomyslný, jo? Protože já to nevím, jak dlouho to je. To tím, že si pořídím hypotéku na 20 let, tak nemám zároveň automaticky spojený, že 20 let tady budu. Takže je to nějaký, co vlastně ještě můžu vykonat s tou silou a s tou energií, kterou vlastně teďka mám. Je pravda, že ono to přijde samo, to utlumení. Takže nemusím dlouho přemýšlet, co potom budu dělat. To jako to ono se to samo pak nabídne. Ale to, co ještě teďka mám na to tu energii, co můžu vykonat, no tak rychle si to ještě nějak jako přepřipravit, abych
abych tomu dal ten platný pokus. Prostě zkusit to dokončit. Čím jsem starší, Markéto? Já budu stručná. Čím jsem starší, tím jsem radši na světě. Petr se ptá Marka Holečka dneska ve vysílání. Pane Holečku, vnímáte se jako sobec? Pořád mluvíte jenom o sobě, co vaše rodina, na té vám nezáleží? Tak zdravím, Petře. My máme strašně definované slovo sobectví, takže něco špatně. Jo. Tak já to zkusím něčím vyměnit, ale zatím jsem nic jako lepšího nenašel. Ano, já říkám, že je lepší jako prostě spokojený sobec než naštvaný, jo, protože ten už nevykáže ze sebe nic dalšího. Ale to se jmenuje alibismus. Jako každý, ať si to pojme po svým. Jo. Že nemám rodinu, jako rodinu mám, samozřejmě adekvátní jako odpověď, aby jsem to za ní říkal, to nemůžu. To znamená, že to by museli přijít a říct, hele, takhle táta se chová takhle a moje žena zase řekne, ten je prostě úplně ulítlej. V každém případě já jsem s ní šťastný, s tou rodinou. A snažím se jim odevzdat to, co ve mně je to nejlepší. A tu zpětnou vazbu já si vybírám a je to moje stabilita. Takže já, kdybych si chtěl podkopat svoji stabilitu, no tak to umím. Jo? Ale já se ji snažím, to je můj vlastně oheň plápolající v krbu a já to taky vnímám a ctím to. Jo? To znamená, že mě se to nejenom, že vyplatí, takže jestli je to sobecká moje předsevzetí nebo perspektiva, jaká ta cesta, no tak jo, tak jsem sobec jako 0 plus ultra. Konec konců, ty vlastně horolezectvím rodinou živíš, je to tak? Živím. Jako je to ten zdroj příjmu, jasně, ano, je to zdroj příjmu, takže ale jako, že bych já jenom živil, moje žena mi dělá veškerý moje zázemí, co se týče, když já si něco vymyslím, tak pak technicky to třeba dotáhne do konce, jo, takže taky objednává vrtulníky na dálku a zachraňuje ho. Takže se dělíme se o tu práci, ale jako já jakožto oživlej billboard, ano, jo, takže přináším prostě ty peníze. Dobře, já jsem, mám tady knížku, která se jmenuje Dotknout se duše, autor Marek Holeček, je to takový obsáhlejší rozhovor s pěknými obrázky a tady se praví, cituju tě, ale kdyby mi teď spadlo z nebe jmění, tak se na to na všechno vykašlo. Mm-hmm. Jo. To znamená, kdyby ti teď prostě spadl z nebe balík, tak... Ne, já se vykašlu na tu činnost, co dělám. Jako, já si umím hrát, jo? To znamená, že to, co vlastně mě v tom životě baví, no, tak to budu dělat dál. Jako to znamená, budeš lézt? A budu líst, jo? A mám dokonce i lidi, který vlastně jsem schopnej v tom životě a v ty cesty jako zprotnout. Takže já bych nepřestal dělat a nějakou tu cestu vlastně, kterou jsem si vytyčil, totéž jako vlastně i ty odbočky, které vlastně dělají takový, jako bych řekl, jako i ten další obal té cesty, to bych nepřestal, ale kdybych mohl vynechat některé věci, které mě vyloženě živějí a to je v podobě té práce, která je spojená s určitým přemáháním. To znamená, tady by si neseděl, tahle knížka by nebyla, asi jo, dokument asi by nebyl, takhle to je. Asi ano, asi bych si jenom hrál. A prostě bych si to udělal sám pro sebe. A vůbec by mi nevadilo, že vlastně z toho vlastně nevznikne nic dalšího. Marke, to věříš mu to? No, nebuď diplomat, řekni, věříš mu to nebo ne? No, úplně ne. No, tak bych se sám přesvědčil. Takže showman potřebuje trochu publiku. Potřebuje, no. Potřebuje. A má samozřejmě i tu druhou stranu, ale myslím si, že on je taková koule energie, že by sám se sebou se zbláznil. Jako, že to potřebuje vždycky hodit na někoho. Já se ještě vrátím k tomu tématu, jak oloupat Máru Holečka. Tam je jeden moment v tom dokumentu, kdy vy sedíte vlastně s Olgou Hrubou a jejím synem. Je to po smrti Zdeňka Hrubého na druhém pokusu o Gašenbrunn v roce 2013. To Zdeněk zahynul, ale tohle bylo asi později, že jo? Tohle jsme točili teď v loni, předloni, nevím už přesně. A to jste točili, protože už to šlo? Jak to myslíš? No, protože když prostě mi parťák zahučí s někým v horách a všichni to nějakým způsobem se snažíme unést, tak je asi hrozně těžké vlastně tomu čelit rovno. No, já si myslím, že Marek o tom mluvil s paní Hrubou xkrát. Jasně. Takže jsem nějaký rozhovor, ne. Který by... Ne. Ne. S Olgou samozřejmě i s Adamem jsme se xkrát sešli a xkrát jsme se i protli na nějakým
povídání, to znamená, že ne, že by to vlastně nebylo téma, který vždycky nějakým způsobem zabolí, jo? Ale to bolí nás, Zdenka už nic nebolí a teďka je to o nás jako a vyrovnání, že jo? Tenhle okamžik, když ztratíme někoho, toho důležitého v tom životě, ten pilíř, tak je to vlastně, že jo, taková naše stabilita, která se nám rozhodí. Ale tím, že vlastně se setkáváme a nemáme proti sobě nic zlýho, naopak je to setkání veskrze milý. Pro mě vždycky. A já si myslím, že v tu chvíli vlastně i to zazpomínání třeba na ty doby, které vlastně byly zábavní, které byly vlastně přínosní, tak to je vlastně něco, co vlastně je důležitý o tom člověku, vlastně to dělá i jeho důležitost, že? Takže to naši mysl by nemělo zaměstnávat bolestí, ale naopak jako těma dobrýma, spíš těma pozitivníma vzpomínkama, a to nám dělá i to lehčí pak žití jako v současné době dál, že? Já jsem samozřejmě tou scénou chtěla evokovat určitý věci, které jsou mezi nima. Nedělala jsem si nárok na to, abych po 7 letech slyšela úplně nové věci. Už to mají zpracované, ale přesto tím, že ta Olga je taková, jaká je, tak to setkání bylo podle mě velmi silný pro nás všechny. A Marek na mě působil v té chvíli zase jako jinou polohou. Nemohl úplně se chovat v tváří v tvář tomu okamžiku, tomu člověku tak, jak třeba to dělá před jinýma lidma. Pro mě to byl důležitý moment, který jsem v tom filmu chtěla mít. Když Mára rozsypával popel tatínka, měla si svolení? No to natáčet. Tak to je úplně složitá scéna, protože v té chvíli tam vlastně měli svolení od Marka, zdůrazňuji jenom od Marka, dva štáby. A já jsem při tom, jak mi to popisoval do telefonu, si sama scenzurovala, že z toho bude jeden štáb, a domluvila jsem se s Honzou Šimánkem, že ten záběr pak budu moct použít, ale nechtěla jsem v té chvíli, aby tam bylo víc. Zjistila jsem od Marka, že on to točí ještě pro jiný film vlastně svůj. Jo. Takže jsem využila ten záběr, nebyla jsem tam. Já třeba kdybych rozsypávala tátu, já bych tam nikoho nechtěla. Tam je samozřejmě otázka, rodina samozřejmě za to nějak, jako, že by mě pochválila, to teda rozhodně nebylo. Jo? Dostali jsme se na hezký místo, tatíka jsem vysypal přesně tam, kam si táta přál, kde vlastně bylo nějaké protnutí, zaspomínání, a ono teďka v danou momentu možná to vnímáme tak, že v danou chvíli to může být jako protivný. Jo? Ale když máme tu vzpomínku zaznamenanou, tak ona v čase existuje. A to je obrovský rozdíl. A můžeme si ji připomenout. Máme vlastně na to pak jako odstup. Podíváme se na to. Ale proč by si se, Marku, koukal na to, jak rozsypáváš tatínka? To protože, teda pro ty aktéry nemůže být vůbec nic podstatného. Tam ten prožitek se musí odehrát vnitřně. Markéto, máš pohled, Markéto je krtový. Jo? A ten můj zase pohled, já moc dobře vím, že když žádné vzpomínky nejsou, tam je i uvědomění si těch lidí okolo. Jo? Pro mě. Jo, uvědomění si jako samozřejmě ty tíhy toho okamžiku, a jen to vidím i na Viktorce. Jo, a jako když se na to vzpomenu jako zpětně, tak ono se ti to všechny tyhle ty věci, když je vlastně neváš, nikde zaznamenaný, ať je to filmový záběr z kopců, to je úplně jedno, tak se ti to splyne do nějaký barevný kaše. A já tu kaši prostě, já to nevnímám jako něco, co je, to už ta bolest, jako říkám, je v nás, a ne jako v tatíkovi. Tatík už jenom vlastně to už byl moment jenom nějaké ukončení naší citového momentu a rozloučení s ním. Marek Holeček, horolezec, Markéta Ekert-Válková, dokumentaristka. Až vám vyjde čas, běžte se podívat na to, jak Mára jde do nebe. Doufám, že to ještě chvilku bude trvat, než se tam dostaneš. Ale do nebe určitě ne. To. Že si tě ještě užijeme. Já doufám, že ty pekelný kotle, že tam bude teplejc. Já to vám radši. Tak děkuju za rozhovor, ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.